nikdy mě na chlapa nenapadlo, opravdu nenavidí, to mám 80 roku. Děkuji panu Bohu, že jsem to tak všechno zvládla. No ale to je nádherný věk, vy vůbec na těch 80 nepůsobíte tak. Ale vy zase byste řekla, že základ je v té víře samozřejmě. Jo, je, opravdu je. Snadně ten velebný pan Šuránek říkají každý den, snadně dávají tu sílu. Ano. Opravdu tu sílu, fakticky. A to jsme klikávali každý den, jsme se modlívali v obýváku děcka, všechny pěkně pomodlí, všechno. Jenom potom, jak ten můj to umřel, tož oni už potom tady to odešli. Ano, když oni odešli, to bylo, oni museli, že jo, odejít, to byl ten režim, to vlastně jim neumožnil, aby tady dál byli, je to byli, tak? Ještě když byl můj na světě, tak oni, to jsem řekla na tom, ano, na tom to ano, jsem přesně, říkala, přesně. Já říkám, no to byl manžel a on, velebný pán, dostali nějaký dopis a došli za mojím a povídali mu, Cyrile, já budu muset jít pryč tady. A on mi říká, proč, my vás nevyháňáme, že my vás tady chceme, my vás nevyháňáme, my jsme rádi, když jste tady s náma. A jak jste to slyšeli, že jsem řekla, že se potom ráno zebrali a odešli. Takže opravdu. A tušíte, kdo tehdy stál zatím, jako za tím odsunutím jejich? Tady jeden takový komunista, který víte. Jako nechtěl, nelíbilo se mu, že nelíbilo on tady vlastně je. Třeba si, jak on to všechno vedli, jak oni to všechno krásně vedli v tom kostele a všechno. To byla radost. A když říkáte, že to krásně vedli, co to znamená jakoby konkrétně vlastně? To, že oni třeba s tím modlitby a to všechno, ty děcka, to tak nám všechno pěkně vykládali, když jsem byla děcko, oni to tak pěkně všechno povykládali nám, ano. Jak to máme dělat, všechno pěkně, rozmluvili nám všechno, opravdu pěkně. A já to vidím na těch mojich dětskou, oni jim to tak pěkně všechno řekli. Ano, že si s nimi vykládali prostě. Děvčata svávali tady, kluci také. Já potom si velební pán vzali děvčata. Tam byla jedna mocnost prázdná, tak si jich vzali navrch. Děvčata spávali tam a nešli do školy, tak jich zehnali, poučili jich, pomodlili se s něma. A to byl život. Dneska je to jak... Ano. Takže měli ten morální základ vlastně. Ano, takže opravdu. A když oni potom odešli, odkud oni šli tady z Blatničky vlastně? Do Písařova. Do Písařova. Do Písařova k Synovcovi. Aha. No a to ještě byl můj na světě, to vám ještě řeknu. Oni měli kabát, zimák, jak se prozřítávalo. A oni ho měli tak roztraný, zalátaný. Ta jejich sestra jim to zešívala a přirkají. Oni to můj tam měl pověsené na vrchu, jak oni tam bývali, tam měl i můj šat pověsené, ne v tom, ty zimě. Protože oni si oblékli ten zimák a můj neříkají nic, jenom nech si ho nechají. Tak jim ostal potom, je pěkný, tak ten škaredý, já jsem potom spálila a ten pěkný si dali, můj byl tak rád, že si ho oblékli, že úplně to měl. A vy jste už, že jo, jsem vás jednou slyšel, když jste mluvila o tom, že on, páter Šuránek, velice skromný byl. Ano, velice skromný. Oni nechtěli třeba jak maso nebo kynuté knedlíky. Já jsem jim musela takové tvrdé udělat, takové vodovité. A to došlo třeba, oni nebyli vůbec žádné maso, lebo to oni tak skromně, opravdu skromně. Řízky nemuseli být. Ne, tak oni takový ze starého vydání ještě velice pěkně jako vychovali, povídám. No a tož potom to museli odejít, to jeden tady komunista takový byl. A bavila se ta dědina o to, třeba ptal se někdo někoho, proč odešli, nebo takto, nebo to se samozřejmě oficiálně nic se nemluvilo na hlas asi? To se nemluvilo, ale tož oni, popínám vám, ne, to už se potom nemluvilo, odešli a byli v tom Písařově a tam potom však aj umřeli. Ano. A vy jste se ještě, když on o tu odešel, potkali jste se pak někde ještě, nebo? Ano, v tom Hradišti.
ještě když syn tanta nima jezdívala, já s Bénu malým, a jim došel nějaký pán, jim poslal jabka. A to by mě také zamenoval Baněk. A tam bylo jako to tato, že oni to dali Benouškovi, to bylo Václavkovo, že máme tam balík, že jsme si došli pro ten balík do toho Hradiště, oni bývali v tom Hradišti, tam víte. Takže jako opravdu oni skromně žili. Ano. A oni v tom Hradišti, tam byli tady, když odešli z Blatničky, tak byli ještě v Hradišti? Ano, oni byli předtím. Oni byli předtím, kde to oni chodili do teď, oni byli s tou sestrou v tom Hradišti. Ano, ano. No, a potom, to oni byli za zavřítí ještě. Ano, ano, to vím, ano, ano, ano. To byli ano, zavřítí ano, ano. A potom byli v tom Hradišti a potom dostali ten diplom, že můžu vyučovat, jakože můžu udělat tu mšu svatou. A tak byli u toho Antoníčka. Ano, ano. No a tak mi tento, já jsem to nutnutí měla, abych si ji vzala k nám. Já jsem byla tak strašně ráda, že jsem si ji vzala. No a což potom a jako odešli a to víte, to je všechno takové, že se to musí tak všechno. No vám muselo být, že chyběl tady, že ho najednou samozřejmě. Chyběl, no. Ano, oni opravdu tak pomohli všechno a udělali. Skutečně tak všecko to. Ano, ano, ano. No, no, já no. Jsem byla ráda, že to všecko tak zvládli jsme a s pomocí Boží, jak se říká. Ano. Bez Božího požehnání marné naše namáhání. Ano, ano, ano.